Takže čaute lidi, jsem Leoman TV a dneska, jak můžete vidět, chytat Pokémony. To žádná stopa není. Asi jdeme na to. Takže jdeme teda chytat Pokémony. Jsem tady se psem, takže jak můžete to slyšet, možná. Dneska jsme se někde šli podívat. Jsme na mojí zahradě. Tady jsou. Už mám nějaké Pokémony. Rybu jsem nechtěl. Mám jich teprve 15. Takže nejsem vůbec master, moc to neumím. Takže abych se šel asi podívat na ulici. Tak počkejte chvilku, můj pes zase něco dělá. Tak pardon. Takže už se nám to nějaký pínula objevil, sice už ho mám, ale to je jedno. Takže tohle už se bude krátit, já vím, že je to úplně krátké, ale co příští bude to lepší a bude mnohem to více. Takže já se loučím a čus.